Zdravím vás, přátelé. Vítám vás u 4. dílu projektu Serpo. Kdo neviděl předchozí díly, určitě je najdete na mém kanále. Následně jsme obdrželi zprávu od Ebenu, kde stálo, že si nepřejí uskutečnit výměnu během jejich první návštěvy země. Nejprve se chtěli sejít a pak osobně naplánovat výměnu. To způsobilo mnoho problémů, protože náš tým byl na výměnu již připraven. Poslali jsme odpověď, ale nepřišla na ní žádná reakce. V prosinci 1963 poslali Ebeni zprávu potvrzující čas, datum a místo jejich přistání. Ve zprávě stálo, že letí 2 lodi a přistanou na Zemi na předem zvoleném místě. Během této doby však naše vláda přišla o prezidenta Kennedyho. Někteří zainteresovaní na tomto projektu proto chtěli výměnu zrušit, ale prezident Johnson byl se vším seznámen a rozhodl v programu pokračovat, ačkoliv se vědělo, že Johnson nevěří, že k tomu opravdu dojde. Náš tým naplánoval 2 místa přistání. Jedno krycí, místo na Holomanově základně Air Force, poblíž Alamogorda v Novém Mexiku, a to druhé, které bylo skutečným místem přistání, bylo západně od Holomanovy základny blízko jižního vstupu do White Sands, kde je vojenské stanoviště. První loď Ebenu vstoupila do naší atmosféry během odpoledne 24. dubna 1964, jenže pak jejich loď přistála na špatném místě blízko Socorra v Novém Mexiku. Náš tým čekal ve White Sands. Poslali jsme jim zprávu, že přistáli na špatném místě. Druhá loď Ebenu si zprávu vyzvedla a přistála na správném místě. Mimozemská loď Ebenu pak přistála přesně na místě, které jsme jim uvedli. Bylo přítomno 16 nejvyšších amerických vládních úředníků. Někteří byli politici či vyšší úředníci, včetně vojenských důstojníků. Ebeni vystoupili z lodi a šli pod předem umístěný přístřešek, kde předali dary své technologie. Ebeni měli bizarně vypadající zařízení pro překlad jazyků. Vypadalo jako nějaký mikrofon s výstupní obrazovkou. Jednomu z našich vysokých důstojníků předali překladač a druhý si nechali oni. Úředníci mluvili do zařízení a na obrazovce se ukazovala psaná forma jejich hlasu, jak v angličtině, tak v jejich jazyce. Bylo to celé takové neotesané a těžko pochopitelné. O přesném přepisu schůzky se tenkrát nediskutovalo. Ebeni se rozhodli, že výměnu uskuteční, ale mělo to být až příští rok. Stanovil se termín červenec 1965 a místo bylo určeno v testovací oblasti v Nevadě. Plánovači si nepřáli zvolit stejné místo z obav před možným únikem informací. Členové týmu byli drženi na základně v Leavenworthu až do května 1964. Pak byli převezeni do Camp Perry. Na 6 měsíců byl tým izolován a podstoupil stejný výcvik jako předtím. Jemně se dolaďovaly jejich schopnosti a učili se novým zkušenostem. To poskytlo týmu příležitost k lepšímu porozumění jazyků Ebenů, protože většina členů týmu měla obtíže v učení se této řeči a tak 2 lingvisté z týmu se pokusili zdokonalit jejich jazykové dovednosti. V dubnu 1965
byl tým připraven na základně Leavenworth. Tam byli drženi až do července 1965, kdy byli přepraveni do Nevady. Během výměny byli přítomní jen vybraní lidé, pár úředníků, jiných než byli ti, kdo připravovali tým na výměnu. Loď Ebenu přistála a náš tým se přesunul na palubu. Množství zavazadel, které si tým bral sebou, obsahovalo 90 000 liber váhy různého vybavení. Palubní deník. Existuje také velitelský deník. Ten obsahuje mnoho stránek a všechny jsou psané rukou. Trvalo mi několik dní, abych z toho deníku připravil přílohu 4 stránek. Je to přepsáno doslovně a jedná se o diář velitele týmu. Začíná ránem, kdy nastupovali do lodi. Obsahuje kódová jména pro kontrolu personálu a trojčíslí pro každého člena týmu. Jsou v něm také další kódy a zkratky pro jisté věci, které vysvětleny nejsou. Přepsal jsem slova, fráze a zkratky a nic jsem nezměnil, takže někde není gramatika zcela správná. Den první. Je těžké si uvědomit, že jsme to nakonec dokázali. Tým je motivován a klidný. Poslední briefing s velitelem tréninku na vojenské tréninkové základně. Náklad je zabalen v lodi Ebenu. Mohli bychom mít nějaké problémy se zbraněmi, asi nám je vezmou. Všechno jsme naložili a všechno souhlasí, ale budeme to muset vše přesunout do větší lodi, až se dostaneme k místu, kde parkuje. Je to skutečně vzrušující. Nikdo nemá výhrady. Velitel vojenské mise požádal všechny členy, aby řekli své poslední slovo. Všichni členové týmu řekli jedem. Vnitřek lodi Ebenu je obrovský, jsou tu 3 podlaží. Tohle je jiné, než na čem jsme trénovali. Myslím, že tohle je průzkumná loď, je to typ raketoplánu. Náš náklad byl umístěn na nižším podlaží. My sedíme v prostředním podlaží a posádka sedí v hořejším patře. Jsou tu podivně vypadající stěny, vypadají obrovský. Jsou zde 3 stanoviště a 4 z nás sedí na každém z nich. Nejsou tu žádná sedadla, jen lavice. Do těch malých sedadel pro posádku se nevejdeme. MVC, což je mimozemský tlumočník, říká, že nic zvláštního nepotřebujeme, žádný kyslík ani helmy. Konečná kontrola. Velitel vojenské mise pronáší poslední slova. Vrata se uzavřela, žádná okna, nemůžeme vyhlédnout ven. Každý je usazen do jednotlivých sedátek spojených lavicí. Žádné bezpečnostní pásy, jen přes nás padá něco jako mříž. Zápis 2. Loď začala startovat motory, nebo to, čemu říkali energetická jednotka. Zdá se, že se pohybujeme, ale uvnitř není nic poznat. Jsem stále schopen psát tyto řádky. Teď cítím závrat. Zdá se mi to celé legrační. Budu muset tyto řádky asi přepsat. Nejsem schopen psát rovně. Procitám. Nevím, kde jsme, ale zdá se, že jsme všichni omdleli a byli jsme úplně zmatení. Nevíme, jak už dlouho tento výlet trvá. Podle mých hodinek asi 6 hodin, ale nejsme si tím jistí. Ztracíme přehled o tom, jaký je den. Vplouváme do velké lodi. Stojíme v nějakém přístavu nebo v něčem podobném. Mnoho z těch bytostí nám pomáhá. Zdá se, že chápou, že jsme zmatení. Náš náklad byl přemístěn jedním pohybem. Na nástupišti ležel náklad, který byl přemístěn
aniž byl vyložen. Tato loď vypadala jako vnitřek skutečně velké budovy. Strop jsem odhadoval asi na 30 až 40 metrů. Jsme přesunuti do jiné části lodi, do nějaké místnosti. Co je to za velkou loď? Nemohu popsat, jak je veliká. Trvalo nám asi 15 minut, než jsme došli do naší sekce. Zdá se, že je to sektor určený jen pro nás. Židle jsou tu větší, ale je jich tu jen 10. Z toho soudím, že já a další budeme sedět někde jinde, asi v patře. Jdeme do nějakého výtahu, ale nechápu, jak funguje. Všichni máme hlad. V batozích máme naše vojenské konzervy a myslím, že je asi sníme. Musíme se zeptat tlumočníka. Nemůžu ho najít a s Ebony zde neumíme komunikovat. Zdají se být docela fajn. Jeden člen posádky se snaží mluvit jejich řečí. Je to legrační. Zní to jako nějaký závod v křičení. Proto používáme většinou posunkovou řeč. Chtěli jsme naznačit, že máme hlad. Jeden z Ebenů nám přinesl nějaké nádoby s něčím uvnitř. Nevypadalo to lákavě, ale myslím, že to bylo jejich jídlo. Vypadalo to jako ovesná kaše. Po ochutnání tohoto jsme usoudili, že to chutná jako papír. Myslím, že budeme asi spíš jíst naše přídělové konzervy. Konečně se objevuje tlumočník. Řekl nám, že náš výlet za chvíli začne a mluví o nějakém časovém údaji, kterému nerozumíme. Asi má na mysli minuty, ale těžko říci. Možná. Zřejmě to není dobrý nápad jíst před odjezdem. Necítíme žádný stav bez tíže a netočí se nám hlava, ale nevíme, co očekávat. Naznačují nám, že nemusíme sedět na židlích.